Vás vítám u dalšího videa na hru Sea of the Thieves a dneska ukážu vám ne novou pevnost, spíše starou pevnost, ale momentálně jedinou aktivní. Její první průchod, otestování, její obtížnosti a další věci. A řekněme, byla to zábava, akorát, že mě to zklamalo, protože řekněme, je to jednodušší, než jsem čekal, je to mnohem jednodušší. Čekal jsem na to, že to bude jediná pevnost. Tak její obtížnost bude o hodně vyšší, třeba jako je na Fort of the Damned, je prostě, když se zapne, tak jako ve dvou to dát, vám to zabere minimálně 2 hodiny. Tato pevnost stěží 30 minut a jako byla to kupo zábavy, pobavili jsme se, bylo to něco nového. Ale samotní skeletoni, ta pevnost je příliš rozlehlá a skeletoni se spavnují na 3 nejvzdálenějších místech a vám stačí stát na středu, na té malé plošince, na kterou se může dostat jenom jediným směrem. Máte tam náboje a je to prostě, vidíte prakticky všude. Lidi vás nikdo nemůže překvapit, vidíte na vaší loď, vidíte odkud přichází skeletoni. Větší části je můžete zabít dříve, než se k vám dostanou. Pevnost je to pěkná, ale příliš velká a málo nepřátel na tak velkou pevnost. Málo děl při obraně, málo skeletonu při útoku. Hlavní problém této pevnosti je, jakože ta nejhorší část není samotné dobývání, ta pevnost je prostě jednoduchá na dobití. Ale jakmile ji dobijete, tak prostě po dobití pevnosti se zapne ta sopka. Do té doby není aktivní, do té doby, když je zapla ta pevnost, tak se prostě nemůže aktivovat ta sopka. Ale jakmile skončíte, tak se aktivuje ta sopka. Po aktivaci sopky máte velmi krátký čas na to všechno vyházet z té hlavní místnosti, toho lootu je tam neskutečně moc. Ale poté prostě začne vybuchovat sopka a máte velký problém. Protože musíte bránit loď, musíte odnášet loot a do toho je dost velká šance, že brzy chvíli potom, co ten loot se budete snažit, no prostě co tam strávíte trošku další dobu, tak se ta pevnost znovu zapne. Nezapne se do chvíle, dokud tam máte loď, ale pokud se vám stane nehoda, poté vám loď. Vy si mezi tím nazbíráte ten loot ven a prostě budete přijíždět zpátky s druhou lodí k tomuto ostrovu, tak se ta pevnost znovu zapne a musíte ji dávat znovu, co se stalo nám bohužel. Ale to všechno uvidíte. No jinak prostě, jakmile dokončíte pevnost, ta sopka se zapíná co 5 minut. Aby prostě dohonila ten cyklus, který neměla, když byla vyplá. Takže i ve 4 lidech je to velmi těžké donést všechen loot na loď a potřebujete spoustu prken na to, abyste se udrželi vůbec na vodě. Je zbytečné z lodí odjíždět dál a počkat, až se sopka uklidní, protože sopka chvíli na to vybouchne znova. No nic, doufám, že si to užijete. Jo, nevím, jak dlouho to bude sestříhaný, budu se ukážu vám většinou z těch obou dvou pokusů, jak jsme to dávali, tu pevnost. Ne pokusů, jak jsme ji dali, ale ke konci prostě to už vám nebudu ukazovat, to vám ukážu jenom část. Jedna z tam začala znova třískat ta sopka, prostě ta klasika. Sopka, meteority, a pořád musíte běhat, opravovat, vyhazovat vodu, nic jiného tam neděláte. No nic. Já vám děkuji a užijte si to. Thank you. Já jsem se trošku ožral, no. Do prkínka. Si říkáš námořník? Já to nemůžu. Myslím, že až uvidíš to do toho, do čeho jede, tak vystřízlivíš okamžitě. Takže kdo jste mě do toho donutil, vy kapita. What? Kiryu, pojď se. Pozri za seba. Ty pytla. Čo ti žive? To je ta díra, co mě zabila předtím, no. Vidím, no. Asi teda. To by bylo taková kupa smůly. Hej, ty smrade, smrade. Ty se varu? Ty jsem vylezl na tu věž. Já zabiju toho skeletora, on měl vedle sebe gunpowder. Co to očujeme? Připalovej posilí. Už si všimli, že tu jsme. What the? Já jsem držel gunpowder. A gejzír zrovna podobně vystřelil. Zkombinuj si to, že čo se stalo. My
piješ. No, najdu tvůj prach a nacipu ho do toho sáčku. A sakra. Co to je za hnusný skeletony? Je tam ještě jeden prach, by the way. Já jsem si všiml, že to je docela dost. Au, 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 ty nový skeletoni jsou docela brutál, jakože... Au. Jo, nakládají v kestovně. Oni tady dali nový skeleton, ale to škodne. Co? Ty jsi hovoril něco z nový skeletoni? Jo, nový skeletoni. Jaký? Akože... Au, takový... Ty, co mě tady opíchávají, tyka. Ale jenom, že jsem na ty zapálil. Ale říkám, že chytle. Au, au, ty parchante. Ale víš, co nejlepší, on za tebe přiběhl a prostě tam stál a čekal, až se otočíš. Parchante. Ne, že by zautočil, prostě přiběhl a stál, ty chceš otočíš jenom kuka. Dobrý, tady je dobrá pozice na bránění. Jo, ty máš Gunpowder, už nemáš. Wow. Cekej, já je pod snipím. A za vytřesení. Oh, dobrý, ale brokovnice. Další brokovnice. A ještě to vytřeseně. Ty vole, Gunpowder. Oni se odpalili. Oh. Wow. Ty pytla, ne! Já jsem tak chytím, já ti nemám jak moc. No dobrý, já jsem sletěl až dolů. Lebo má někdo odpal už Gunpowder. A co odpalilo má dva o ten gejzír? Aha, do konca. Je tu zemětřesení a spousta skeletonů. Au, au, já se nedokážu bránit, když tam ze strany na stranu, au. Aha, dobrý, no, tak. Jsem tu. Já jsem došel za tebou. Ale vidím, že už tu nejsi. Nie, já mám. O, já mám ještě dvě. To musím odpálit všechno, to jako. No. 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 Jako by se nestalo. Dobrý, ti jsou mrtví, takže tam ta skupinka. Jo. To měl být všechny, ne, ještě jeden. Když se nejhorší mi hoříme, ale jim to nic nebere, au. Retreat. Banánka se ti zachcelo, hej, a dry. Taky jsem si dal banánka. O sakra, dopr. Op! Nic se nestalo, hej? Nic se nestalo. Ne. Tam v horte. No, no, no. Popravil ma jak psa, lebo jsem stál na městě. Kde si Kiru jdem ti na pomoci? Na středu? Tak už jsem ti dopomohl, no. Jo, proč já? Já přece ten gejzír neviděl, co tam je, a pak se neobjeví. To si hází. Ty tam žere banán a... Jo, jo, dobrý, jo, dobrý, jo, dobrý, jakože. Všichni se to zapalme. Pozor z boku! Au! O, rýchlo, no. Čo, Kirby, jak sa máš? To je dobře, jak ty. No, dá sa. Normálne, bys nevěřil, ja som si chtěl dát papáju, nebo co to je? Počkej, co to je? No, už to dokonca ani nemám. Ne, mám to. Co to je? Mango, som si chtěl dát mango, normálne a...
Někdo mě švihl přes ten plotek a sletěl jsem dolů. To nám moc nepomůže. Na ty ohnivý. Však já ne, protože se mohli zabít samý. Já dobrý. Já tady mám fany bombu pod sebe a bolem. Ale furt se budeš bránit, trápnu ti ty. Ha! Trefně nyskáču, trefně nyskáču! Mr. Dodge! Mr. Dodge! Jau! Já umrem na se. Au! Dobrý, dobrý, dobrý! Tak to bylo asi těžko, uhnu, au! Trafil jsem. Trafil jsem? On se trefil. Víš, jak celou dobu mu uhýbám, říkám, má pistolku, to mě asi těžko trefí, no, přišel jsem k němu, on vytáhl brokovnicu a střelil mi to do ksichtu. Popravím tě jak psa, no. Kiryu? No. Kdy se nám pravo. Oh! On umřel. Vyhráli? Jo. Díky. Co? Co se děje? No, Kiryu. No! No! Pojď dovnitř, tady dolů. No, tam bude bezpečně. Tam prdele, tady je láva. Kde? Tam dovnitř, do té pevnosti, jak to je to hezký, no. Kaš, našel mě na ty pitla. Wow, au. Hej, Kiryu. Já to vidím. Čo? Kde je naša? Nechal bych mi povedať, kam se podělal naša loď? Asi jsme je blbě zaparkovali. Co dobu, pojď, a pak vylezeš ven, držíš ten loot a loď pryč. A ty se mi lezle za parku. Asi ano, keď jí, asi ano, keď se potopila. Mám pro tebe takový malý překvapení. Ne. Ne, nic nemám v kyblíku, neboj. Ale víš, jak jsme zničili tu pevnost? No. To znovu zaplo. Čakáš, že nic nerobíš. Jo, však v pohodě. Ne, v tebe nic nehovorím. Co to je? Jaha. To je minigun pounder. To je raid 6, ne? No. Když do ní sykáš, tak ho nabouchne dřív. Buchni. Buchni! Vlastně my těž už nedobrý. Ta česta může jakože vnuknout kolikrát chce, ale jako... Čo nám to pomáže, keď jsou proti... keď jsou dobrý proti ohňu? No, to je vedlejší, ale... Musíme počkat na skeleton game, nebo... Já umrem! Neumíjeli ten, no ten loď už to známe. Ne, díky. Nio? Jsi to ty? To si děláš prdel ze mě už! Jo, Nio patří do Matrixu, ne, do Opa, pohoda. Co? Co jsou tady přátý,
odolní vůči ohni, když tady máme tu rage chestu. Budu na tebe vzpomínat. Jenom jak přilítla z vrchu. Já to byl triple kill. Asi tak. Přestaňte se bránit, to jenom umřete. Počkej, Kiryu, ne? Au! Kiryu, vlastně musel se. Já to nemůžu. Zvládám to? Jo, hrajem si na to. A sakra, došli mi náboje. Netrefíš, netrefíš, netrefíš! Hej, jde o heal note! Kde? Tady na umyje hromádky. Počkej, mám pro teba darček. Nepopravíš ma jak psa. Kde jste, sakra? A? Kurá. Nechla bestia. Nice. Ale to jsem nechtěl, já jsem chtěl ten. Máš klíč? Nie. Tak z ní musel padnout klíč. Však ne, nemám ho, mám ho v ruke. Aha. Ne, však mám ho, dobré, nemám robiť hovadiny. Další rečesta. No to jo, my jsme toho neměli málo. Už zase bouchá sopka přímo u naší lodi. Jaj. Já se musím zase na těma připojit. Já jediný co dělám, že běhám z lodi, vezmu jednu věc, doběhnu zpátky koně a zase bouchnu tady ta sopka. Au, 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 au. Lodi vody jak nasráno. Mám se za chvilku připojit. Já prostě nestíhám toto tady přenést nic. Pak jako 3,5 věci tam mám. Toto, ready to delivery. O, Čo? Zabilo mě to a budu muset rychle opravit.